Nás oslovili i zaměstnanci úřadu práce v Litoměřicích, kteří dnes přijali na dnešní demonstraci. A dávám jim teď slovo. Zdravíme vás všichni, jsme z úřadu práce v Litoměřicích. Možná někomu něco řekne výzva 2011, kterou jsme iniciovali a ke kteří se připojilo více jak 2500 zaměstnanců z celé České republiky úřadu práce. Naše práce se převádí do soukromých rukou za mnohem větší peníze. Jsme tu proto, že naše problémy nikdo neslyší a brzy naše problémy budou i vašimi problémy. Převádění agent je nefunkční, hrozí zhroucení systému, potřební nedostanou dávky včas. Propouští se třetina zaměstnanců, objem práce zůstává. Ministr Drábek slíbil reformu úřadu práce, tou reformou ušetřit 180 milionů, ale jenom do září letošního roku bylo utraceno přes miliardu korun na veřejných zakázkách. Ty zakázky jsou nesmyslné, zbytečné a evidentně připravované pro konkrétní firmy. Více informací najdete na Facebooku Občané proti nesmyslným reformám. Děkuji vám.